dnešním teleshopingu. Já se jmenuji Horst Fuchs a právě přicházím k kamarádom. Ahoj Horste! Ahoj Tome. Určitě si mu dokážeš představit ten pocit, když vytahuješ horký talíř z mikrovlnky a popálíš se. Ano, nevyzkoušíme to? To je dobrý nápad, mohl bys přinést nějaký talíř s ovocem. Tak já otevřu naši pandořinu skřínku a vytáhnu talíř s jablkem. No, můžeš to dát prosím tě dovnitř. Tak. A nastav prosím 30 sekund. Uvidíme, co to udělá. Tak a už to bude. Tak to má, teď to zkus vyndat. Pálí nebo ne? Au! Pálí. A od toho je tu náš nový vynález, Hot Plates Holder. Který nám teď přijde představit jeho hlavní představitelka Dominika Pestová. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj Tome. Ahoj. Ahoj Horste, dlouho jsme se neviděli. Já tě v životě neviděl, ale dobrý. Dobrý, nevadí. Teď nám nějak zkus stručně popsat, jak funguje. Náš Hot Plates Holder. Jeden konec vezmeme, přicvakneme sem, přicvakneme druhý konec na druhou část talíře a nyní Tome, vlož jej do mikrovlnky. Tak a opět to zapni na půl minuty. Tak a teď se přesvědčíme, jestli to bude horké s tímto vynálezem. Tak co, pálí nebo nepálí? Nepálí! Jo! Můžu si to taky zkusit. Zkusit to, hoste. Opravdu nepálí. Doporučuju pro všechny rodiny na světě. Takhle, teď už se s tebou musíme rozloučit. Já nevím, to už spěchám. Tak ahoj. Ahoj, Horste, užijte si to. Ahoj, Dominiko. Ahoj. Doufám, že se uvidíme. Kutis Hot Plates Holder. Tak tohle, teď bych tě rád poprosil o krátké zhodnocení tohoto dílu. Takže tento díl byl velmi zkušený. A hned si běžím koupit tento skvělý vynález do obchodu. Neváhejte ani vy. Díky tomu, to bylo krásně stručné a uvidíme se v příštím díle. Ahoj Horste. Ahoj Tome, ahoj. Měj se hezky. Tak a vy si kupujte náš Hot Plates Holder.